že Lukáš Vejvara po vyřazení v prvním kole. Měl jste dnes těžkého soupeře Petra Michneva, přesto v prvním setu to bylo naprosto vyrovnané a jenom pár balonků chybilo třeba k tiebreaku. No, bylo to tak, no. První set byl dost vyrovnaný, hodně gemů bylo přes schodu, byly tam schody výhody a dvakrát jsem měl na jeho servisu 40-15, jednou jsem zahrál trochu ze sraně a po druhý jsem zase do toho trochu vyčel a kousky auty, no. A s tou 5-6 jsem si prohrál servis docela smolně, tam byly dva sporný míče na začátku, který si myslím, že byly oba pro mě. A oba míče rozhodla rozhodčí pro něho, no, tak se nedá nic dělat. Přesto prošel jste tady kvalifikací a ani v prvním kole jste nepodal špatný výkon, jste alespoň částečně spokojen s tímhle turnajem. Tak částečně asi jo, no, tak ten výkon dneska nebyl špatný a bohužel ve druhém setu hrál mi nějak už od začátku jako dobře, i když ty začátku ty gamy byly vyrovnaný, tak už si věřil a chodil do toho a prostě tam už jsem neměl šanci. A vnímal jste třeba před zápasem, v jaké aktuálně formě? Nevím, jako určitě vím, že vyhrál dvakrát Jablonec a byl ve finále v Opavě, takže asi ta forma jeho není špatná, no. A tak. Čekal jsi ještě zápas v Deblu, je to pro vás teď taková druhá šance? Tak určitě na Debla se těším, s Márou jsme byli v Opavě v semi a chceme tady něco takového zopakovat zas a doufám, že nám to vyjde. A co se týče singlu, plánujete ještě dojet zbytek sezóny po České republice? Ano, přesně jak Říčany a Vestec bych chtěl jet.